Adam Podhola, to jsem říkala dobře, Podhola. Adam Podhola je jeden ze zakládajících členů a mluvčí sympatické iniciativy Zachraňte jídlo, která upozorňuje na problematiku plýtvání potravinami a buduje i komunitu záchrany potravin. A příspěvek se bude jmenovat Zaorat, vyhodit nebo sníst. A já mám jenom jednu otázku. Napadá vás, Adame, nějaký recept, co byste nám poskytl na nějakou surovinu, která třeba spousta z nás, přijde, začnu tu větu srozumitelně. Napadá vás nějaký recept, jak zužitkovat něco, co třeba spousta z nás běžně vyhazuje? Ano, například mám jeden záchranářský recept, kde motivujeme nás, že si můžeme zpracovat salát, když přidáme k němu jablečný mošt, vymačkáme do něj citron a přidáme třeba další doliny, které máme na zahradě, nebo na kvetu někde v květináči, tak rozmixujeme to, tak máme skvělý salát a můžeme skvělý nápoj ze salátu a můžeme se dělit vlastně salát, který je úplně skvělý. Děkuju, já ještě jenom dodám, já jsem mířila tam od vás, jsem viděla krásný recept na pesto z mrkvové nadě, které mě nadchlo. Takže taky podívejte se na webové stránky. Pesto z mrkvové nadě je úžasné, je to podle mě věc, která končí všude na trzích v těch obrovských pinách. Přitom je z toho skvělá věc. Já jsem to zkoušela, křupalo to trošku, protože jsem to špatně proplátla, ale jinak to bylo všechno. Tak jo, máte slovo, Adam. Děkuji, pesto je fakt skvělý, ale třeba to dobře popáhnout. Aha. Super. Tak já jsem Adam Podhola a jsem tady z organizace Zachraň jídlo. Naší snahou je informovat lidi o problematice plýtvání potravinami, protože zjišťujeme, že to je téma, o kterém se v Čechách ještě moc nemluví, ale daří se. Zároveň chceme propojovat jednotlivé aktéry potravinové řetězce, protože zjišťujeme, že mezi sebou moc nekomunikují a je to hrozná škoda, protože tady spousta příležitostí, kde si můžou vzájemně pomoct. A zároveň chceme budovat komunitu záchranářů, lidí, kteří nám budou pomáhat tlačit téma plýtvání potravinami trochu dopředu. Tohle fotku jste viděli, to je Tristan Stewart a organizace Feedback a oni nás inspirovali k tomu, abychom pohostili 1000 lidí na Václavském náměstí, kde jsme tak udělali před 2 lety. Rozdali jsme právě 1000 porcí zeleninového kari z jídla, které by se muselo vyhodit. Společně s informacemi o tom, kolik se ve světě plýtvá, protože v Čechách už to bylo stále zralé téma. A rádi jsme vlastně chtěli předat informaci, že skoro až jedna třetina až polovina všeho vyrobeného jídla na světě se vyhodí. To bylo před 2 lety a my jsme se od té doby nějak posunuli a přemýšleli jsme o tom, jak na čem chceme pracovat. A tento rok jsme začali jezdit papírkovat. Schválně si víte někdo z kolik z vás, co to je papírkování? Pár rukou vidím tady. Možná vaši dědečce, babičky by věděli více papírkování, vlastně si jezdí k zemědělcům a sbírají se přebytky na polích. Takže my jsme na jaře tohoto roku začali objíždět zemědělce převážně v Polabí a začali jsme se jich ptát, jestli bychom k ním mohli z nich papírkovat. Oni se tomu docela smáli a dívali se, proč tam stranou stojí skupina malých lidí a ptá se, jestli můžeme jezdit tím sbírat přebytky a nic jsme s ním souhlasili. A my jsme se tam za měsíc objevili, vlastně s první skupinou, to byli většinou kamarádi. A to, co jsme tam viděli, tak nás opravdu šokovalo. Protože na polích, takto v České republice, skončí obrovské množství potravin. Dnes jsou fotka z našeho prvního papírkování, kde jsme sbírali kedlubny a saláty. A v 7 letech jsme během hodiny nasbírali asi půl tuny kedlubnů a naplnili jsme všechny přepravky, které jsme měli. A je vlastně informace, že my jezdíme papírkovat s potravinovou bankou Praha, což vlastně je organizace, která přerozděluje potraviny dál dopředu. Takže vyrážíme se tam s nimi a to jídlo, které nazbíráme, tak končí právě u lidí v potravinové nouzi. Nicméně, najednou jsme stáli na tom poli a dali jsme ještě takové dělat, protože jsme naplnili to během hodiny a teď jsme cítili na rovní, jestli kolik na toho ještě je. A měli jsme nutkání se tam vrátit a odvést další bárku, ale rádem si uvědomíte, že byste tam lehli 20krát a stejně byste tam bylo ještě obrovské množství na pol, které by zůstalo zaodáno.
a není to vlastně někdo řešit. Takže jsme vlastně začali pítit po tom, proč tam toho tolik zůstá, proč na začátku potravinového řetězce jsou stále plná pole, často se skvělými produkty, které zůstávají za hora. Takže jsme se začali dát zavědět, proč tam toho tolik zůstá, proč je neskutí a neprodávají dále. A některé z nich možná měly nějaké odjavky, některé z nich možná byly trošku naseklé, některé z nich možná byly přezrálé, některé z nich jsou srostlé, čemu ale přírodě bohužel neporučíme. A tady jeden citát, vlastně jsme se snažili tomu více točit, více porozumět, takže jsme začali objíždět ty zemědělce a snažili jsme se jít právě díky hloubkovým rozhovorům ptát na to, jak to tady je, co jsou ty důvody. A vlastně jeden z šestých důvodů, který se začal objevovat, byly estetické kritéria, které vlastně jsme dělali tady z předcházející prezentace. To, že vlastně supermarkety v tom řetězce určují, co a jak má vypadat, co jak má být velké, co jak má mít takovou barvu nebo svůj velikost. Tady je třeba příklad jiné citace, kdy nám popisuje, jak se zachází s cibulí, že cibule menší než 3,5 cm se vyhazují. To nás logicky přivedlo k supermarketu, kde jsme si sjednali zkusky se zástupci tří supermarketů a chtěli jsme vlastně u nich také zjistit, jak se k tomu staví, jestli to vidí jako problém, nebo proč jsou tady testické kritéria, proč jsou tak přísná a šlo by možná si něco udělat. A tady jsou pár odpovědí, které jsme získali. Tesco jsme se dozvěděli, že český zákazník ještě není připraven, to jsme tady slyšeli všude. V Kauflandu jsme se dozvěděli, že zákazník nemusel stát ve světě, protože je dopustečkou není zájemné. A v Globusu jsme se dozvěděli, že to je hezké, co dělá ta charita, a my jsme se dozvěděli podle ekonomických faktorů. Tohle osobně mě hrozně naštalo, protože tam slyšel jsem tu svoji zkusku, tak vůbec nepochopila, co nám jde. Že ok, tohle je hezký charita, ale prostě tohle jsou velké otázky na té udržitelnosti a velký otázek, které se stahují třeba i změny klimatu. A to je právě taky jedna z věcí, kterou možná asi ona sama nevěděla, že jenom v Evropské unii se každý ročně na 100 milionů tun potravin. Což jenom na úrovni třeba zemědělství, podle poslední studie z Evropského parlamentu z 2013 se uvádí, že 34% z tohoto vyhozeného odpadu právě vzniká už na úrovni zemědělců nebo zemědělství. A jak nám prezident Zemědělské unie, pan Zeman, demonstroval třeba na pěstování květáku, což je také z jednou našeho paběrkování, tak oni nasadí 25 000 květáků a počítají s tím, že třeba 16 000 z nich z lidí a projekt znamená, že třeba 4 000 Kč, zhruba kolem 40% květáků, on vidí, že prostě neprodá. A jeden z častých důvodů, proč tam zůstávají zpátky zelenáky, tak právě je špatná barva, že třeba začíná mít trochu víc anžlotý, nebo se tam na to vyvíjí různé tečky nebo defekty, ale ty nic samozřejmě nemění na té chutě toho květáku. A my jsme se rozhodli tuto naši frustrace, naše zjištění, přetavit do něčeho konkrétního. A před těmi týdny jsme na pěci národního divadla pohostili 2000 lidí třemi polevkami, právě z této nezhledné zeleniny, která by normálně končila vyvěč. A zároveň jsme chtěli předat zprávu o tom, kolik produkce takhle zůstává nevyužito na poli a jaká je to obrovská škoda, protože to bylo stejně kvalitní a stejně hodnotné, jako to, které většinou nacházíte v supermarketech. Tady ještě fotka z Bíry, polévek. A já jsem také informační vaner, kde jsme právě uváděli různé informace a napisali to na všichni. Tahle ta otázka, tak je spousta lidí si asi neuvědomají to, jaký to má třeba vliv právě na životní prostředí. Ed vlastně už to taky naznačoval.
jak se tomu může projevovat právě na otázka životního prostředí, ale spousta lidí také neví to, že produkce potravin je zodpovědná za vlastně tady to vědní zemědělství, když 14% veškerých emisí. To znamená, že pokud se budeme bavit o tom, že chceme bojovat změny klimatu, ale to znamená například velkou konferenci v Paříži, kde se budou zákonodárci celého světa chtít podívat na tom, aby zažili nějakou společnou smlouvu, která bude na nás posunout možná trochu blíže v této otázce, tak snížení pitání potravin je určitě jeden z jednoduchých nástrojů, jak se dá v této otázce tomu přispět. Tady ještě jedna citace od zemědělce, která také ilustruje, jak například to, že třeba začínáme pracovat s velkou zeleninou, potřebnou, která zůstává u zemědělců, může tomu hezky přispět. Jak jsem možná už z toho poznat, ale i pitání potravin je komplexní problém a je za něj zapojeno obrovské množství aktérů. Pokud se podíváme na to jako celek na potravinový řetězec. A my bychom neradi peskovali jenom jednoho činitele, říkal, že všechno všechno může supermarket, a že to není pravda, a když se na to podíváme, tak je potřeba, aby do toho vstoupil každý a každý přijal část té zodpovědnosti. I to je to, co jsme už slyšeli v těch supermarketů, kdy říkali, no, nejdřív musí zákazník to chtít, stát, nejdřív musí dát nějakou svou kampaň za to znamená taková zbavování té zodpovědnosti. Ale právě my bychom rádi našimi aktivitami ukázali, že třeba my přijímáme část té zodpovědnosti a teď bychom chtěli, aby se k tomu také přijal nějaký díl. A co s tím teda můžeme udělat? Jak se povědělo, tak každý z nás, pokud se toho zapojí, tak třeba rádi bychom, aby stát začal vůbec mapovat, kolik takové množství tam zůstává, aby třeba spustil nějaký výzkum. Zároveň aby třeba motivoval zpracovatelské průmysly, tady v České republice nebo mladé sociální inovátory, kteří můžou zpracovat tomu téma velmi kreativně, můžou vytvořit nějaké nové pracovní místa, jako se třeba děje v zahraničí, kde vznikají velmi zajímavé projekty, kde zpracovávají zlatou zelení, daří z toho polévky, pivo a tak dále. Zároveň supermarkety by mohly začít vykupovat a prodávat na tu zelení, jako třeba zkusil francouzský jednou řetězec a ten Marché minulý rok, kterému se zvedl trošku o 30% a dnes ho kopírují všechny ostatní supermarkety a další supermarkety zahraničí. Zároveň i spotřebitelé, pokud se budou učit, jak správně skladovat zeleninu, jak ji prodloužit životnost a jak třeba ji plně využít, tak k tomu určitě také přeložit nějaký skupiny. A to by asi na závěr pro mě všechno.